Zdravíme všechny příznivce sportu. Vítáme vás u dalšího dílu magazínu Cvičí. Tyjo, co to je, Honzo? To je bradlová žerť, Verčo. Aha, ale to se jako cvičí. Ano, ale ne takhle. Takhle ne, a jak? No, jinak. A dneska si něco ukážeme? Ano, dneska ti ukážu podmet. Dobře. Nechce cvičit, tak jako mě, můžete si na tu žert třeba takhle sednout. Ale to vy nechcete, vy budete dělat podmety jako opravdoví cvičíci. Tak ahoj v příštím díle.